Vítejte. Nyní bych vám chtěl říct takovou pověst, která byla o dvou bratřích, kteří byli vyhnáni z domova, protože asi neposlouchali, tak šli do světa a dlouhou dobu byli každý někde jinde a jednoho dne se setkali u jedné studny. Byli strašně rádi, že se setkali, tak založili nějaké město. Ale co z toho plyne pro vás? No, pecka. Tak to řeknu bez světla. Worn out places, worn out faces, bright and early for their daily races, going nowhere, going nowhere. Their tears are filling up their glasses, no expression, no expression. Hide my head, I wanna drown my sorrow. No tomorrow, no tomorrow. And I find it kinda funny, I find it kinda sad. The dreams in which I'm dying are the best I've ever had. I find it hard to tell you, I find it hard to take. When people run in circles, it's a very, very mad world. Karle? Alfrede! Karle! Vítej, vítej. Vítej. Tak tady. jsme se tady sešli. Tady. Přišli jsme tu. Sešli jsme se u studny. Studny. Jak se změnil, Karle? No povídej, Dobrý, dobrý. dobrý. Tak jsme se tu sešli po dlouhé době, po dlouhé cestě. Nás rodiče poslali do světa Alfredem. Tak jsme tady, na studni. Na co nás teď čeká? Čeká nás teďka takové potáborové setkání nás čeká. Já se těším na všechny děti, které byly s náma na táboře a celé potáborové se bude konat, dámy a pánové, 28. srpna o půl páté tady na studni. Je to studentská 25 a my jsme si tady právě s Karlem řekli, že toto bude naše místo, kde se tady setkáme.
Karle, řekni mi, jako, jak si ti líbí toto místo tady? Tak to místo je přímo stvořené, proto dělat potáborové setkání a proto věříme, že přijdete Jo? a uvidíte fotky z tábora, Bude zábava, uvidíte video, které uděláme na Budeme tábora. opékat špekáčky Zahrajeme si nějaké hry. a zahrajeme si možná i Foursquare. Jo, těšíme se na vás. Dobra, my tu natočíme ještě jedno video. Dobra.